Dají se pojmenovávat postavy? To nevím. Uvidíme. Vyzkoušíme. Piu. Aha. Tak to bylo hodně blízko. Co tady je za příkazy? Ustoupit. Jak udělám? Jo, F2. F3. F3, F3. Seřejte se jinak. Jo, oh, hoďme kameny, útok. Pozor, hází po nás kameny. máš. Dostal to do kolene. Vedle. Vedle, vedle. Hoši, to zvládnete. Dobrý, bojujte. To teda nevím, jak to ten Ramsay Bolton trefil, ale mě to teda jako úplně nejde. Hele, 3 vylevlovali, super. Jsem zvědavý, na co je budeme moc vylevlovat a kde se to teďka bude, tady jsou vylevlovaný jakože. Dobrá, co máme? Pilgrim's Wood. Seiram, co můžete vzít? Takhle, jo, to je super. Ty textury ještě potřebuju doladit trošku teda upřímně, ale dobrý. Já chci svého vidláka s vidlema a pochodní. Hele, dobrá, podíváme se, jestli můžete mít svý vidláky, každopádně já si jdu odskočit zatím. Takže nepřepomínejte kanela a za chvilku jsem zpátky, jo. Říká. Tak, tohle je všechno horší, tohle lepší. To je lepší. Tak, výborně. A ty jsme pomalejší, šajt. Jeden zdrhl. Necháme ho bejt, ať si užije. A dvojklikem to zrychlíte automaticky. Kliknete jednou, kliknete dvakrát. To je super. 21, ajajaj. Co máme teďka za úkol nějaký tady? Máme nějaký úkol? Znovu vybuduj svůj klan. Wow. To jsou jako achievementy v podstatě něco, ne? Nebo něco jako kompaniona najmout, reputaci, mít partu nějakou a mít denáry. Mám 966. Staré questy a tady je tohle to Nobles to talk to. Nereceis Folly. As you explore, you can learn about the artifacts and it's important by asking any lord lady about the empire recent history. Ok, no tak to nějak... Teďka asi nebere úplně... se tady poptávat všech možných lordů a podobných na nějaký artefakty. A tohle to je... Je to tady zase rozdělené na hrady, města a vesnice, nebo... Tohle je vesnice. Taky vesnice. Přibyly vždycky, že jo, taky ty pevnosti, taky ty hrady. Ok, castle. Dobrá. Castle, vesnice, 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 castle, město. Dobrý, super. Stašová? Ne. Stašová, ne. To bylo, jak mrskla ty, tu skleničku, mrskla, jak pustila tu skleničku uzlinka. Tak, navíjeme všechny, co můžeme. Tím pádem bychom měli dosáhnout tohodle, což nevím, co nám teda udělá, ale něco. A co půjdeme? No, půjdeme asi plnit questy, takže tady má někdo nějaký úkol. Jsou vydíráni dezertéry. Ok, dobrá, tak půjdeme se podívat na to, jak tady místní vidláky vydírají dezertéři. Z jakého slova je dezertér? Je to jako desert, jako asi to nebude jako zákusek, že jo? Jako poušť? Ne.
Jsem Aldrik, kdo jste vy? Jsem Soteris, žijí zde celý svůj život. Dezerce? No, to je hezký. A z čeho je dezerce? To je, to bude cizí slovo, ne? Předpokládám. Pšingr. To se říkala babička vždycky, pšingr. pracuji na tady na své zemi, blablabla, the common farmers, craftsmen, blablabla, like to speak for them. Jasně, poznamenám si tvé jméno. Slyšel jsem, že možná budete potřebovat pomoc s problémem. No, jestliže víš, jak bojovat, tak by se nám tvoje pomoc hodila. Jo, ok. Skupina piškotek. Asi něco z frániny. To bude z latiny, ne? Ale ono všechno je to z latiny, teda jako asi, že víceméně. Deserce z latiny, spěhnutí, uprchnutí, ok. A myslím, jestli to není nějaký přenesený význam, ale je to přímo z nějakého slova, ok. Dobrá, děkuji. Come every few weeks demanding food. No, každých pár týdnů přicházejí a chtějí jídlo a peníze. Už zabili dva vesničany, kteří jim odporovali. Požádali jsme našeho lorda Gariose o pomoc, ale jeho muži se sem nikdy nedostanou včas. Jak můžu pomoci? Připravili jsme léčku ve vesnici. Oh, bude obrana vesnice. Ježišmarja, to byly taky ty obrany vesnice, kde vás utočila stovka těch nepřátel, ne? Nebo takový. Takový alá 7 statečných, nebo 7 samurajů teda, když budeme brát originály v potaz. Když se ukázali Whispering, jako vyskočili jsme, co? Jestli se k nám přidáte, myslím, že máme dobrou šanci se tyhle chátry, chásky zbavit, než nás povraží jeden po druhého. Nějaký jiný způsob? Jestli, hele, vy máte alternativní možnosti, jak plnit úkoly. A zřejmě to platí u všech úkolů, to je super, nebo u většiny, nebo zatím teda u dvou, víme. Jestliže nemáš na to čas, aspoň pošli jednoho ze svých nejlepších společníků a se s 10 zkušenými muži na 7 dní. No, to je super způsob, jak dělat ty úkoly, tyjo. Nemusíte to dělat sami. Bylo to v původním Warbandu, tohle? Mi přijde, že ne. Dobrá, zůstanu tady a budu s vámi bojovat. Tak, počkej. A mý muži jsou kde? Haló? Mužové? Muži? Bojovníci? Kde jste? Nebylo, že jo? A co si mám dělat? Ask you wait in Onika until the deserters arrive. Ok, takže možná máme počkat venku asi. Protože budeme potřebovat své muže, že jo? A oni už vylevlovali někteří a chtěli jsme se podívat na to jméno. Hele, tady máme družinu, party, takže tady máme vylevlované a můžeme je upgradeovat na imperiální pěchotu anebo na imperiální lučišníky. Každopádně budou imperiální, ale... Pravděpodobně to chce nějaký lučišníky. Kolik jich můžeme upgradeovat? 4. Dáme 3 lučišníky. Nebo dáme všechno. Jeden bude. Tak, ať máme aspoň jednoho nějakého. Tak, lučišníky nějaký by to chtělo mít. Dobrá. Co je tohle? To je jako najmout? Protože tady nepíšou teda jako, co to je. Ale píšou, že nemám místo už v partě. Ah, zajímavé. A pojmenovat... můžeme volit formace. Level. Žolt. Hele, asi ne. Nevidím jak. Zrada. Protože máš 21, no to já vím, že má 21, ale nepíšou jako co to je za tlačítko, píšou jenom, že nemám místo, že jo, to já vím, že mám 21, ale nepíšou jako co to dělá to tlačítko, jestli jako, asi naverbovat teda, když už nemám místo, že jo, ale jenom tak jako pro upřesnění. Vrátce tohle z toho, number of consumable items. Ha, dnů, dokud nebudu mít jídlo, 13, to je dobrý, morálka party, připomínám, že je super vysoký. Tady je zdraví, hitpointy, tady máme vliv, influence,
tady máme prachy. Dobrá, zaplatíme prachy teda, těžce vydělané prachy a nějaký čas tady počkáme teda. Ježíš, on jich je 28. Škoda, mohl tam být Hans. Ten by určitě zemřel jako první. Imperiální rekrut. Kdo seš, sakra? Jestliže žiješ v téhle vesnici, radši se žení nějaký stříbro a víno. A vypadej, nebo tvář se, že tě to baví. Tak, jo, to otočíme. No, ta hra s tím nepočítá. Možná ty kompaniony, ty hrdiny, jakoby můžeme přejmenovat, no, ale... Vypadá jak Saladin. Tak, hoši, tamhle jdou, takže pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Kde jsou ty vesničani? Zdrhli. My se... Kdybych já tak věděl, jak se ta hra ovládá teďka ještě, že jo. My samozřejmě budeme někde bojovat tady. To by bylo ideální, takže... na pozici. Uhněte, počkejte, jako, já jsem tady chtěl... A oni mají jezdectvo. Oni mají jezdectvo. A vedle. A! Koníku. Oni mají těžké jezdectvo. Hele, zautočte. Kde je ten zbytek té pěchoty? Jdeme na průzkum. O to se postará naše pěchota. Budeme bojovat v ohradě pro prasata. Tady byla někde ta pěchota, předpokládám. Jo, tady jsou, už je vidím. Jinak jede to... Dobře, nebo to jede blbě? Jednou jsem zabil, ale myslím, že ostatní asi zabili moje vojáky. Oni zdrhají, nebo co dělají? Oni zdrhají. Zažijte je! Pojďme je povraždit. Mně se líbí, jak vytahuje tu jitřenku. Pojď sem. Tak. Ty taky? Pojď sem. Tady. Kdo chce ještě po hlavě? Jedete dobře, ale ty prohráváš? Jak se teďka cítíš špatně? Já můžu i jako botnout. Pojď sem. Vedle, počkej. Stůjte, vole, se hejbete, to není fér. No. Jsou to moji? Počkej, to jsou moji? To jsou... Nejsou to moji. Tak, přesně jsme přišli o... No, to nikdo neviděl, kolik jsme přišli mužů. Oni viděli prostě líp vyzbrojenou armádu, no, tak jako... Velitel je tupe. Hele, koukněte, kolik máme zajaců, jo? To je úplně neskutečný množství. Jak je uhlídáme, to nevím, ale... je? Možná, že jsi nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Fakt? Máme 11 koní. 11 koní! Všechno máme. Kolik toho můžeme uvízt? Ty krásu, my toho můžeme uvízt. To není žádný Skyrim. Tak jo, super. Sumpterhorse. 11 Sumpterhorsů. Tak, teď by to chtělo asi zajet do... sem. A splnit ten úkol. Teď je můžeš najmout? A to víš, a pak nás zapíchnou ve spánku. Tak určitě. $900, to stálo za to. Jsme stejně neměli rádi ty bydláky, co jsme měli tady. Dík.
A dva pověst. Nebo pověst. Reputace. To je reputace, co to dám. Díky. Tak jak to jde? Ne, tak nic, ok. S písničkou jdu jako... Jak to bylo? Dobrá. Verbování zajaců snižovalo morálku, možná je to tady? Je to možný. Jsem zpět, ty jsi byl pryč, jedle? Fuj, se nestydíš. Koupíme si asi nějaký jídlo, ne? Nebo máme nějaký jídlo vůbec? Dá se odfiltrovat jídlo? Doufám, že se paradox kouká. Tak. Máme štít. My nemáme štít. Lehký jezdecký štít si vezmeme. Tak. Fes. Tohle je určitě lepší, než máme. Jasný, to si vezmeme. To vypadáme strašně epesně v tomhle. Leatherbound Kite Shield, ten je lepší, co? Ale je to large shield. Je těžký jako kráva. A je pomalý strašně. Necháme si ten jezdecký. Rozhodně si vezmeme asi pravděpodobně místo tohodle. To neukazuje to, co mám? Neukazuje. To je teď divný. Kolik tohle má, co potřebujeme vidět? Swing speed a damage. 45, 12, 92. To je lepší. Tak, dej mi to. To vypadá. Tyjo, vypadá to luxusně. Se to trošku hejbe. Tak, jsme zranění lehce. Asi možná tady krvácíme, či co? Nějaká roba lepší? Ne, ne, to je stejný. Tohle boty budou lepší určitě. Jsou těžký, ale. To zase tyhle těžký boty, to nás bude zbem pomalý, že jo? Dobrá, co ty koně? Co můžu dělat s koněma? Můžu je dát někomu jako... Jasně, to zaplatíme. Počkej, tady dokončeno. Rebuild your clan. Jo, já to musím mít všechno zároveň. Ok, dobrá. Takže musíme mít tvartu, musíme najmout a musíme mít denár. Denár máme dost, to je dobrý. Co je tohle? Charakter. Ten máme vysoký. Kde tady vidím, kolik máme bodíků? Tady máme bodíky, focus pointy. Ty můžeme dávat asi sem, že jo. Kurňa. Fashion souls. Zvedneme pravděpodobně riding, to můžeme takhle to můžeme přidat. A dva, ok, super. A tady se odemká co? Wow, tady jsou další věci. Tady si jako vybíráme ty věci? Nebo, no tím to odemykáme postupně. Jak to postupuje, tak to odemykáme, nebo co se tady dělá? Koně rovná se jídlo, jako už budeme mít točeňák. Engineering, co dělá engineering? How to learn build and... Jo, siege weapons. Super. Crossbow, to ne, throwing, smithing, athletics, tactics, leadership, charm. Potřebujeme charm, lepší trade. Trade by to chtělo asi co, abychom udělali nějaký. To se mi jako odemyká, nebo co to dělá? Abychom dělali lepší obchod. A máme koně, 200, nepotřebujeme pole arms, zatím ne asi, smithing, trade, scouting, co je scouting, to je, do toho spadá pathfinder, night vision, navigátor, to se mi líbí, protože budeme mít lepší přehled o stopách a podobných nesmyslech, super. A teďka k té partě, teda tady jeden může vylevelovat, takže z něho uděláme imperiálního tady joudu. A můžeme verbovat, asi tohle z toho, recruit prisoner. A to nejde. Looter. Aha, to se přidává dál.
hold left shift. Ale to udělá pětkrát, to nic neudělá. Takže nemůžu rekrutovat vězně? Ani žádnýho. Ani nikoho. OK, dobrá. Můžeme možná prodat někde? Nebo vrátit? Zkusíme zajet tady... Leaf. Zkusíme zajet Porost. To vypadá jako město, co? Tady, nejbližší město. Dobrá. Kam s nima? Kde se to dělalo? Ten tábor? Počkej, tak zkusíme ještě ten tábor teda. Tak to jsi ve svém tom. Part of the kingdom, to nejsem. Tady není u tábořic, mi přijde. Klan, party, inventory, charakter, trade. V tradeu to bylo? Tady... Tady tábor není, hele. Zkusíme prodat. No, tož to jo, ale zajatci tu nejsou. Vlastně oni se dali dávat věci i s těm kompanionům, že jo? Co se dá uzamknout? Dá se to... Tady by bylo dobré, kdyby jako dát vše. Můžu takhle i? Můžu i takhle. A to asi nemá při jednom nebo dvou smysl. Imperial Horseman... No, ty dáme. Prodej v hospodě, rekrutování v táboře. No jo, ale kde tábor? Možná když kliknu na svoji partu ještě, když budeme tam na mapě. Si necháme, nevím co s těma koněma. Kolik má peněz? 55 tisíc! Vykrademe, ne? Dobrá, pojďme sem. Když klikneme na sebe, tak se nic nestane, pravím se nic nestane. Zkus se utábořit nebo čekat. Mezerníkem, ale to já vám říkám, tady není jako, jak se utábořit. Klan, quest, party, tak jinak. Campaign options, ne, options, control. Kickbiš, to ne, campaign map tady. Nope. Tady není camp. Jdi do hospody, tam si vyřeší vše. OK. Tady. Prodáno. Ne, počkej, jenom 4. Jich máme ještě pár. To je slušný pajzl. Já se nemůžu kouknout na partu tady. Zrada. Ty vypadáš jako hrdina, tak ne. Hele, kytarista. Hraje na playback. Ransom broker, tak. Give on. Splendid, as being made a line of work, usually quite a few captives, you can possibly take blablabla, jasně, I'm ready. Co to je za text? Oh no, slavers are blablabla, blablabla, but that does not mean that it can be profitable. Okay, click to can... Mě nezajímá tvůj příběh, já mám vězni, ty máš peníze, dohodneme se. Co můžu získat za vězně? Jajks, to je textů. Nazdar, Tanako. A
A vy si můžete u něj jakože zařídit, že když vás zajmou, tak on vás vyplatí. Jasně? So always be sure to keep a pot of dinars buried somewhere in a loyal servant who can find it in a hurry. In a hurry. Hurry. Hurry! You are a lizard. Chci vyplatit svého společníka, ale už nemůžeme asi víc. Na ně není vypsaná odměna. Nebo výkupné, nebo něco takového. Do you know my task for someone like me? Nobody's looking for help, jasně. Dobrá, nikdo nehledá pomoc. Co tady nějací jako společníci? Jin the Accursed. Nazdar, Jin. Peace to stranger, my name is Aldrich, madam. Tell me about yourself. Tell me the story, why not? Ježišmarja. My shoulder, the shape of an eye. Jasně, znamení. Znamínko ve tvaru oka, jak originální. They made the sign of the protector to me. They began to blame me for the sickness. Jo, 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 jo. Chudák za všechno mohla, čarodějnice upalme jí. Ale stačilo, nesete se mi tady do záběru, jo. Did my father drive me out? Yeah, yeah, yeah. Bla, bla, bla. My mother screamed. No prostě byla divná, taky obvinili ze všeho špatného, co se v té vesnici stalo, až ji vyhnali. Šla z vesnice do vesnice, žebrala, kradla. Naučila se, jak se chránit a jasně. A tělo jednoho neopatrného bandity jí umožnilo získat její první meč a koženou nějakou bundu, nebo zbroj, nebo vestu, nebo něco takového. Nazar LG. A jo, které nej na to si vychutat oblíbenou hru s oblíbeným streamerem. Na co koukáš? Smutný příběh, každopádně děkuju, vítej. Smutný příběh, prosím, pokračuj. To je všechno, no, tak to jsi mohla říct rovnou. Teďka, jasně. Nemá 644 peněz! Táhni špínu. Kvůli tobě umřeli všichni v tvý vesnici. Hraj. Tady nějaké ještě jiné Jouda. Co všechno lidičkové, se všema se dá promluvit. Sraje, have been raiding, jasně, blablabla. Pro někoho hledám. Koho hledáš? Jin, ok, ty už jsem našel, to vím kde. Co ty někde Matilda? Plus oblíbený jídlo, pizza. Jakou máš pizzu? Na Steraka, sakra, on streamuje Sterak, ajaj. Jsou v podstatě nějací jako tvrdáci, že jo, který si můžete najmout. To byly vždycky v té hospodě nějaký ty mercenaries. Taký žoldáci, který jste si mohli najmout. Ne, nic, nikoho teďka nepotřebuji, kámo, jo. Dobrý. Takže některý bandity můžeme, nebo některý zajatce můžeme prodat, když je na ně napsána nějaká odměna. Ale ne všechny. Super. Cool. Originální margarita, daní šunka a vajíčko navíc. Zajímavé. Ale na Havaj to nemá, no. Tady je i město, ok. Tak co chceme teďka dělat? Asi questit, že jo? Dělat nějaký úkoly, jezdit od vesnice k vesnici, dělat nějaký jednodušší úkoly, sbírat prostě lidi a mít větší a větší partu. To neříkám, ale tu neměli. Jo, jako Havaj jsem neměl už 20 let asi. Když se na expi do arény, to nedopadne dobře, hele. Já jdu tady expit s těma, so. Ne, to se. S banditama. Můžeš znásilňovat? Ne. Své diváky možná, s tím, jak hraju. Kde je rekrutovat všechny tady? Na hradě jsme nebyli. Banditi! Pojďme na bandity.
Ježíš, teď se spojí dohromady všichni a bude po nás. Každopádně v městě, kde jsem prožil dětství, tak tam mají ještě okraj plněný nivou. To je zajímavé. Jako okraj jsem viděl jenom plněný párkem. Nebo sýrem, většinou klasicky jako nějakým. Ale níva. Já rád nívu. Ve středu běžná praxe? No to jo, to jo.